Moje jméno je Petra Štogrová a jak už tady bylo řečeno, mám vám říct, co si o řízení znalostí. Já jsem to přeložila do češtiny, hodně se používá anglický výraz knowledge management. A já mám pro vás na úvod otázku takovou teraskyovskou. Co si takového představujete pod slovem knowledge management? Setkali jste se s tím třeba ve studiu? Měli jste nějakou přednášku na to téma? Někdo tady kýve hlavou moudře, takže asi jo. Tamhle kolega kýve hlavou, tak... Jo, děkuju. Moji kolegové z PVC to říkají taky, takže to je normální. Knowledge management je taková tajemná oblast, která je všechno a nic. Někdy a někde je to všechno a všechno, takže vám za chvíli ukážu, o čem to je. A se jenom posunu na další slide. A já jsem si připravila takový obsah pro vás, který nejdřív bych vám řekla, v jakém prostředí nebo o jakém prostředí vlastně budu mluvit. Myslím si, že prostředí velkých firm je zrovna dobré v tom, že je hodně komplikované, protože upřímně řečeno knowledge management nebo řízení znalostí česky funguje velice dobře v malých firmách a je docela snadné ho dělat, ale není snadné ho dělat v globálním prostředí docela složitě strukturované firmy. Takže proto vám i chci říct, jaké vlastně prostředí to je, o co jde, co je tedy to řízení znalostí v současné době. A nebudu mluvit jenom o mé konkrétní praxi nebo o tom, co dělám já, ale chtěla jsem vám tady ukázat vlastně takové trendy, abyste měli přehled o tom, co se děje ve světě, co vlastně, jaké jsou takové ty nejlepší přístupy, aby vás to třeba vybavilo pro praxi. Upřímně řečeno, když jsem si připravovala tuhle přednášku, tak jsem si vzpomněla sama na sebe, že jsem kdysi jako studentka, mě to docela zajímalo, to téma, a šla jsem na nějakou přednášku a ta byla strašně obecná, takže já jsem byla zklamaná, tak jsem doufám připravila něco, co vám řekne více k tomu, abyste třeba potom v té praxi o tom něco věděli, a kdyby náhodou ne, tak jsem vám připravila seznam takových jako klíčových, opravdu asi nejlepších světových zdrojů, ze kterých lze čerpat současné trendy, nejlepší třeba firmy, které dělají, jako mají nejlepší přístupy, takové ty tipy a triky a podobně, takže určitě. Jak jste si možná všimli, poslední bod je diskuze lapidárně, to tam vždycky bývá. Nicméně v mém případě byla docela ráda, kdybyste se ptali průběžně. Můj kolega, který školí dobře a školí rád, tak říká vždycky, prosím vás, žádná otázka není hloupá. Když si zrovna myslíte, já si vzpomínám na svoji maturitu z programování, když nás připravovali na to, na co se nás bude ptát komise, která přišla z vysoké školy a teď mi z toho vyplašený, tak říkali, prosím vás, až se vás budou něco ptát, abyste si myslet, že je to totální blbost, tak je to ta blbost, na kterou se ptají. Takže prosím vás, i když si budete myslet, že to všichni vědí, možná, že ne, tak se prosím vás zeptejte. Takže určitě se ptejte v průběhu, vysílejte nějaké signály, jste tady na obě strany, tak když tak křičte, mávejte. A nebudu říkat, posílejte kouřové signály, to by bylo nebezpečné, to by mě tamhle technická četa asi vyprovodila. Já jsem tady říkala, Pavle, že vlastně na poslední chvíli jsem si uvědomila, že ne úplně každý musí nutně vědět, co je PricewaterhouseCoopers za firmu, takže jsem vám tady hodila pár slajdů, z nich podle mě zajímavá čísla jsou tato, tady to ukážu na jedné straně, teď si tady dám procházku na druhou stranu, tady ta čísla, která vám tak jako dávají představu o tom, o jak asi velkém prostoru se bavíme. Je to tady globální firma, ale není to korporát. To znamená, že to není firma, která by měla všechno jednotné. Samozřejmě tam nějaké jednotné principy jsou, ale není to tak, že by prostě všechno šlo z centra a bylo to takové jako upřímně řečeno asi jednodušší. A jsme v současné době ve 160 zemích a ta místa znamenají, že máme různé pobočky. Například v Čechách máme 3, Praha, Brno, Ostrava a v té brněnské jsem zrovna dneska byla. A pro vaši představu asi 160 tisíc lidí v současné době. Tady ještě nějaké starší číslo, se to různě mění. Tak, co se týče
toho, co vlastně ta firma dělá, to je pro knowledge management možná ještě důležitější než to, jak je vlastně strukturovaná nebo jak je složitá, velká co do počtu lidí, tak ti lidé, které nějakým způsobem knowledge management má zasáhnout a pomoci jim, se vyskytují ve třech odděleních. Jsou to daňové a právní služby, poradenství a audit. Možná, že většina si spojuje PVC a vůbec takzvanou velkou čtyřku s auditem. Není pravda, že bychom dělali jenom audit, nicméně oddělení auditu je co do počtu lidí samozřejmě největší. No a tady máte tak zhruba vypsáno, co asi ta oddělení dělají, abyste si udělali nějakou představu. Kdybyste měli nějaký dotaz na podrobnosti, jestli se zabýváme tím či o ním, tak ho samozřejmě ráda zodpovím. Ale posuneme se dál. A když jsem se tady ptala na to, co je knowledge management, a říkala jsem, že vlastně často i moji vlastní kolegové úplně přesně neví, co všechno děláme, tak ve, řekněme, větších firmách, nejenom v těch velkých, se vyskytují plus minus takové čtyři oblasti, které se hodně potkávají nebo které se hodně prolínají s knowledge managementem. Někde jsou spojená dohromady, například business development, což je takové to vytváření obchodních vztahů, představa o trhu, obchodu, o klientech a samozřejmě vytváření vztahů s klienty, tak je asi tomu řízení znalostí nejblíž. Ale pak je samozřejmě oddělení, kterému se anglicky zpravidla říká research, výzkumy a analýzy. A to je zase oddělení, které dělá, jak už je tady jasně řečeno, výzkumy a analýzy. To znamená, že například jsme dělali třeba přehled o cenách, úplně dopodrobná, jak se vyskytují a pohybují v energetice, takže třeba takové už jako podrobnější a složitější analýzy dělají oddělení research. Potom je ještě oddělení, které určitě máme my a určitě je mají ve velké čtyřce, o tom jsem přesvědčená, je interní marketing, což si asi není dobré představit jako nějaká reklama dovnitř té firmy, ale je to opravdu komunikace všeho možného druhu. To znamená, v těch firmách se zpravidla pořád něco mění a to je potřeba nějakým způsobem komunikovat nebo nějakým způsobem ty lidi na to připravit nebo nějak rozjet třeba nějakou diskuzi k nějakým tématům a podobně. A na to je oddělení interního marketingu. Záměrně jsem vybrala z těch oddělení ty oblasti, které jsou tomu asi nejblíž. Pod tím vším je IT infrastruktura, takže my jsme vlastně tak jako závislí, tady furt něco šustí. Závislí na, mám to nějaký vlasy? Baterka, výborně. A ty to přestalo? Ne, nepřestalo. Jo. To bych ti utekla s tím drátem, víš. Takže to je jakoby další oddělení, se kterým máme co dočinění, nebo oblast spíš, protože ne vždycky to nutně musí být nějaké oddělení. Tak, to, co je podle mě řízení znalostí z mé vlastní praxe, dívala jsem se právě i na ty zmiňované světové zdroje, jak to třeba vypadá v jiných velkých firmách, nejenom ve velké čtyřce, ale i mimo v oblasti velkých IT firm, Google a podobně, tak vlastně řízení znalostí obsahuje několik základních takových pilířů nebo oblastí, o které se staráme. Vždycky, aby byl knowledge management vůbec nějak úspěšný a pokud ho firma vůbec má, tak je zpravidla navázán na nějakou
strategii té firmy jako takové, jak jsem tady říkala, že se pořád něco mění, tak je to velice často i nějaká konkrétní transformační změna. A teď třeba pořád ještě bohužel máme ekonomickou krizi a řada firem zavádí poměrně drsné změny organizační, které nespočívají jenom v tom, že by se propouštělo, to je možná to, co je tak jako na povrch vidět, ale je to i změna třeba ve struktuře, ve výkonu, jak se, co dělá, co se zadává ven, co se dělá uvnitř a podobně. A všechny tyhle ty změny jsou poměrně složité v nějakém velkém složitém tělesu, takže ten knowledge management zpravidla se prostě navazuje i na tyhle ty konkrétní strategie. Můj kolega z jedné nejmenované velké firmy mi říkal, že jeho pozice je change management nebo change manager, už to zase šustí, ale to je jedno. Já se na to zvyknu postupně, nevím, jestli posluchači. A jeho pozice je teda change manager a když jsme se bavili o tom, co dělá, tak v podstatě dělá to samé, co já, takže je to prostě nějaká změna. Taky se často říká kulturní změna, čím se nemyslí kultura v tom českém slova smyslu, ale myslí se tím kultura v tom anglickém slova smyslu, to jest nějaká třeba větší otevřenost, teď se hodně mluví třeba o inovacích, o tom, aby lidé ve firmách se cítili spokojení a zároveň tedy té své spokojenosti vytvářely nějaké nové hodnoty, takže třeba inovační prostředí a tak dále. Asi si umíte představit, které firmy jsou v tomhle největší lídři. Zajímavé je, že když nemluvím, tak to šustí víc. Firemní kultura, už jsem to zmiňovala, musí se vlastně, nebo knowledge management má za úkol, abych to řekla jednoduše, ne vytvářet databáze, do kterých mají lidé něco vkládat a vytvořit třeba ty procesy, to je tak trochu jako samozřejmost, že nějaké procesy a databáze jsou, ale spíš, on to zní asi divně pro vás, ale spíš naučit lidi se nějakým způsobem chovat k těm databázím. To znamená v nějakých případech chtít do těch databází vkládat informace, chtít sdílet nápady na řešení, být třeba otevření a podobně. Abych vám uvedla nějaké konkrétní příklady, co děláme, tak samozřejmě každý nový příchozí do té firmy, nováček, je proškolován a my jsme součástí takového školení, kdy vlastně ty lidi nějakým způsobem vítáme v té firmě, to znamená, že jim dáváme nějaký nejenom základní přehled o tom, aby se tam nestratili, ale taky nějakou kulturu, nějaký způsob jednání. Taky děláme často networkingové akce, to musím říct, že mě baví asi ze všeho nejvíc. To znamená, že třeba uvedu příklad, že jedno z těch oddělení, které se jmenovala, tak se dost drasticky transformovalo, změnila se tam struktura, oni byli původně prostě uspořádaní do takových chlívečků, každé to odděleníčko nebo každý ten tým jel sám na sebe a najednou přišel nový lídr a chtěl to všechno spojit dohromady a najednou by ty lidi prostě byli, koukali ven a nejenom dovnitř svého týmu, takže třeba takovýhle proces toho je nejenom položen na základě nějakých databází nebo něčeho, co se musí uspůsobit, aby ti lidé mohli v tom prostředí správně pracovat, aby se opravdu dostali k těm informacím, které potřebují, ale taky, aby vlastně se naučili nově chovat. To, co se hodně používá, tady mám napsáno šampioni, možná netušíte, proč tam mám nějaký šampiony, ale to je věc, která se používá v knowledge managementu často. Všimla jsem si, že to dělá hodně firem vůbec, z principu, nemusí to být jenom knowledge management, nějaká změna. Prostě chcete zavést nový systém nebo chcete zavést nějaký nový způsob chování, že chcete, aby zaměstnanci, když třeba plácnu teď nějaký příklad, se víc chovali ekologicky. Jo, tak na to většinou, pokud je to nějaký větší projekt, který má zasáhnout nějakou opravdu širší oblast lidí, který se jen tak třeba nepotkají na chodbě, tak se používají takzvaní šampioni, někde jsem viděla výraz andělé nebo ambasadoři a podobně. A to jsou lidé, kteří jsou nějak jako speciálně pro tu oblast naklonění, nebo je to prostě něco, co je baví, co umí a ti potom v těch svých týmech na tu transformaci víc působí. Teď myslím, že nemluvím vůbec do toho mikrofonu. Tak.
Ještě samozřejmě samotné řízení znalostí má vždycky nějakou strukturu, že jako nepředstavujte si prosím, že v těch firmách jsou nějaká pevně stanovená oddělení, která se nehnou 20 let. Tam je ta struktura hodně teda přelívací a neustále se tam jakoby něco nového dělá, něco se zase opouští. Nicméně plus minus jsem viděla, že ve všech velkých firmách má řízení znalostí danou strukturu nějakou, která vlastně takovou jako vlastní infrastrukturu lidí, která zajišťuje to, že to funguje v té firmě jak třeba z hlediska jednotlivých zemí, tak z hlediska jednotlivých oddělení, protože něco jiného je vyznat se v auditu a něco jiného je vyznat se v daních. A teď těch daních se můžete vyznat jenom v Čechách, nebo můžete být jako pro Evropskou unii, nebo můžete být pro zbytek světa a podobně, když to zjednoduším. V principu můžu říct, že to, co jsem viděla, plus minus funguje v těch firmách stejně. A to tak, že ta struktura knowledge managementu vlastně kopíruje strukturu té firmy. To znamená, je-li ta firma členěna na nějaká teritoria, tak má prostě knowledge manažery pro jednotlivá teritoria. Většinou pro ta větší a významnější, pro ta menší to třeba obhospodařuje někdo, kdo to má pod sebou na starosti. Jestliže ta firma zároveň se věnuje nějakým odvětvím průmyslu, jako jste tam možná zahlédli na tom jedním z těch prvních slajdů, tak tam byl tam seznam průmyslových odvětví, tak vlastně musíte mít třeba člověka, který se vyzná, který dokáže sehnat informace nebo udělat třeba facilitaci nějakých příprav na klienta v automotiv, v energetice, a nevím, ve finančních službách a podobně. Takže zase máte knowledge manažery, kteří obhospodařují ta jednotlivá odvětví a tam jsou zase specifické služby, které dělají. No a pak jsou ty šampioni, kteří jsou tak jako namíchaní dohromady. Já je třeba u nás mám míchané tak, že jsou zároveň daňaři a zároveň třeba automotive experti a podobně. Takže takhle to nějak funguje. Nepředstavujte si, že jsou to nějaké armády lidí. Pro vaši představu vlastně u nás tady máme jednoho člověka, který řídí celou tu regionální síť, což je nějakých 27 zemí. A já jsem vlastně v Čechách, jsme dvě pro jakoby celou Českou republiku, plus jsou tam, je tam jedna osoba pro daně a asi dvě osoby pro ta jednotlivá odvětví průmyslu, ale ta zase mají na starosti celý region, takže sedí různě po světě. Takže to není mnoho. Vlastně je tady určitý odklon od toho, že už není nás tolik potřeba na vytváření těch databázových zdrojů a vytváření těch informací, ale spíš na ten networking a na to ty lidi dostat třeba do nějakých skupin, dostat je k nějakému know-how, pomoci jim v jejich práci a podobně. To, co je důležité, o čem se teď hodně mluví, je, a vy to určitě znáte ze studia, věčná mantra, co je relevance. A to pro nás znamená jednu docela důležitou věc, že těch informací je strašné množství. Co se dneska bavili s kolegyní tady v Brně o tom, že připravovala partnera na schůzku s jedním klientem velkým a že on potřeboval informace za poslední 3 měsíce. Já jsem to zkusila vyjet a když bychom prostě vyjeli konkrétní teda typ informace, kterou on potřeboval, tak to bylo asi 6 stránek, prostě jenom, jako jenom linku, to znamená, že pod tím ještě byly ty full texty, ještě ty vlastní dokumenty. To znamená, že není možné nějakým způsobem obsáhnout a není čas vlastně na to po každé všechny ty informace nějakým způsobem procházet. Takže my vlastně musíme v těch systémech i v tom vlastně, jakým způsobem ovlivňujeme tu IT infrastrukturu, jít tím směrem, aby byl zachycen. To zachycení obsahu znamená jakoby uchycení těch věcí, které jsou důležitá knowledge, ta znalost, to, co chceme do těch systémů dostat, aby to skutečně bylo to pravé, to relevantní, to nejlepší. Takže vybíráme docela, nebo nastavujeme procesy tak, aby se vybralo to nejlepší, ale taky to, co dostaneme ven z toho, aby to nebyla jenom
ta kvantita, ale aby v tom byla i ta kvalita. Jako příklad, když jsem říká, že uvedu příklady nějakých aktivit, které v téhle oblasti dělám, tak jsem tady vlastně zmiňovala ještě předtím, že dělám každý měsíc takovou akcičku, která má tak kolem 30 až 70 účastníků, kde si vlastně konkrétní týmy sdělují, co udělali nebo co mají za řešení, třeba mají nějakou metodiku, třeba přišli na nějaký způsob řešení něčeho, nebo víte, že se mění neustále zákony, tak třeba z toho vyplývá spousta dopadů na spoustu oblastí, která by vás ani nenapadla, protože tam přijdou třeba daňaři a právníci a říkají, tahle ta změna znamená ve výsledku toto a toto, musíte to říct svým klientům a podobně. Takže se tam ty lidi dozvídají o novinkách, o nějakých řešeních, o nějakých vychytávkách, o nějakých zajímavých věcech. Posledně tam byli kolegové, kteří ukazovali vizualizační software, který vám namodeluje, když chcete třeba předělat sklad. Jako máte velkou firmu, k tam jezdí ty kamiony a nakládají tam nějaký ty věci, se to odváží a teď zatím tam běhají nějaký lidi z vozíky, tak na to existuje software, který všechny účastníky hrozně zaujal, protože tam běhaly takový vozíky sem tam a teď tam ten software vlastně měří, kolik potřebujete na to lidí, kolik máte mít ty zásoby, kolik vyděláte, kolik vás to stojí a tak dál. Takže vám to jako vlastně real life, jako v reálném čase vlastně změří, jak je to optimální, nebo můžete si tam vypočítat, jaká je vlastně optimální zátěž toho skladu. A samozřejmě to se dá přenést do mnoha jiných oblastí, takže oni to tam ukazovali s tím, že by se to možná dalo použít ještě někde jinde. A to jsou ty lunch and learn aktivity, to jste možná slyšeli tenhle výraz, že vlastně v době plus minus obědové pauzy, nemusí to nutně tak být, se dělá takovýhle event, kde vlastně lidem dáváme nějaký základní občerstvení, mají tam jakoby oběd a u toho oběda vlastně vyslechnou tyhle ty přednášky. Proč říkám, že to patří k té relevanci? Je to proto, že vlastně vybíráme jakoby to nejaktuálnější, nejnovější, to, co ještě ty lidi nemohli nikde slyšet, protože to ještě neproběhlo těmi databázemi. Je to určitý výběr a má to samozřejmě svůj dopad jiný, než třeba, když se to jenom někde uveřejní. To, do čeho jsme neustále tlačeni, už jsem to tady zmiňovala, je oblast inovací. Nejenom, že inovujeme vlastní program, ale my musíme ještě navíc těm inovacím napomáhat jako takovým ve firmě. Takže na to máme třeba i takový jako vlastní globálně vedený a regionálně podporovaný projekt jenom na inovace, kdyby vás zajímalo, jak vlastně fungujou projekty řízení inovací, tak bych vám o tom mohla něco třeba pak říct ke konci nebo po skončení přednášky. My vlastně děláme takový k tomu support. Ukážu vám vlastně v té své přednášce, mám potom takové vypíchnuté asi 4 globální trendy, které si myslím, že ovlivňují naši práci. A když říkám naši, tak nemyslím jenom knowledge manažery, ale myslím si, že to platí o oboru informační studia jako takových. Platí to pro knihovníky, platí to pro archiváře, podle mě v podstatě úplně každého. Ale vypíchla jsem ty, které si myslím, že speciálně nás jakoby zajímají v informačních službách obecně. A jedno z toho je samozřejmě social networking, sociální sítě. Bych uvedla třeba příklad, tak jsem týmem lidí vytvořila takovou složitou platformu, která umožňuje vlastně vyhledávat na jednom místě, prohledávat mnoho různých zdrojů nebo se k ním minimálně dostat pro daně a právo v Čechách. A v současné době vlastně řešíme, jak se k tomuhle systému, který upozorňuji, jako používá poměrně sofistikované filtry a vyhledávání a podobně, dostat třeba přes mobilní telefon, protože to je trend a samozřejmě vidíme, že se stále více právě tyhle aktivity, hledání informací, čtení nějakých dokumentů, sledování něčeho, já to nakonec dělám taky, vlastně taky nečtu odborné texty v práci, když sedím u počítače, ale dělám to třeba někde, když čekám na metro nebo na tramvaj nebo něco podobného. Tak, další taková mantra, která je
jak pro nás, jako pro ten vlastní výkon, ale je to i pro firmy jako takové. Je jako hledání jakýchkoliv řešení, která přinesou úsporu. To znamená, právě třeba tento zmiňovaný lunch and learn vede k tomu, že to, co už se jednou vytvořilo pro nějakého klienta a je to zajímavé a je to použitelné jinde, tak se to znovu použije. To znamená, že nevynalézáme pořád znova a dokola kolo. Mimochodem, to je vlastně důvod, proč knowledge management existuje ve firmách, protože ta představa je ta, že ta firma je tak velká, že ty lidi si mezi sebou neřeknou, co všechno kdo umí a nikdo není v té firmě schopen vědět, co všechno ta firma dělala, umí, zná, ví a tak dále. Takže ta představa je, že my nějakým způsobem, pomocí samozřejmě hlavně databází, ale spoustu dalších věcí, ty lidi propojíme tak, aby když začnou dělat nějakou práci, tak co možná největší části tu práci už někde našli hotovou. Že najdou, jaké řešení se dělalo jinde, poučí se z toho a ještě to třeba vylepší, pokud možno pro toho nového klienta. Takže to je samozřejmě, to už je, ale to, co se dnes děje, je spíš ještě větší akcent na to, aby se lidé dostali k těm informacím strašně rychle. Takže když uvedu veselou historku z natáčení, představte si, že máte v té firmě 2000 databází, z nichž každá má jinou strukturu, je o něčem jiném a vy jako informační specialisti si dovedete představit, že jedna databáze obsahuje 100 000 záznamů a jedna jenom 10, tak asi přeci jenom ty databáze nejsou srovnatelné. Tak jedna je asi nějak výběrová, jedna je jiná, když v nich budu hledat napříč ve obou zároveň, tak to asi nebude úplně, úplně objektivní výsledek. Jedna je o jabcích a jedna je o hruškách a tak dále. A někdo vám řekne, že jeho představa je ta, že bude mít takový jako Google okno, a la Google, a v tom prostě si dá ten výraz volnej, samozřejmě žádný sofistikovaný dotaz, ale žádná rešerše sofistikovaná, ale prostě slovo. A ono mu vypadne ta odpověď. Jo, tak to je ten tlak, který vlastně na nás je, že tam někde musí být nějaká optimální řešení, že není možné ani ten extrém, že tomu člověku řeknu, jak si projdi těch 2000 databází a v každé hledej jinak jiným způsobem, že jo, tak každá bude mít třeba trochu jiný způsob zadávání dotazů, anebo prostě se udělá Google, který přinese výsledek, kde ten člověk nepozná, kde ta relevance prostě není možné ji vypočítat, protože ty zdroje jsou nesouměřitelné. Víceméně jsme ten jeho požadavek, ten reálný požadavek, jehož výsledkem byla optimalizace jednoho kusu takových databází, takže to jsme reálně udělali. Nicméně nemyslím si, že je to úplně 100% naší práce, takže určitě je to jedna z věcí. Vím, že mě kolegové naučili takovou jednu věc, že pokaždý, když jsme dělali změnu v tom systému jednom, který používají u nás kolegové, tak jsme vypočítávali, jakou dobu stráví uživatel, než se jakoby dokliká k tomu konkrétnímu výsledku. A mně to z začátku přišlo takový trošku obskurní, že mi pořád ty daňaři říkali, ano, to jsou 3 kliky a to je hrozný a tolik klikání. Ale ono, když si to vynásobíte, kolik to klikání je času a kolikrát vlastně ty lidi to musí províst, tak to ve výsledku třeba je docela zajímavá úspora, že jsem spočítala, že já nevím, investice asi 10 000 dolarů se vrátí za půl roku jenom tím, že se vlastně sníží počet těch klikání. Takže mimo jiné, tady mám, myslím, taky to měření a srovnávání. Mimo jiné se výkon knowledge managementu taky jako měří podle tohle typu časové úspory. Tohle je jeden z příkladů, samozřejmě můžete měřit i jiné. Já nevím, teďkon kolegové ukazovali příklad, že pomocí jednoho z našich nástrojů, o kterém budu mluvit, se jim podařilo přípravu nabídky pro klienta zkrátit o polovinu. A samozřejmě tam dá vypočítat, kolik to vlastně by bylo peněz. Takže tam jakoby se dá nějakým způsobem měřit výkonnost. Nicméně to není tak úplně jednoduché. Tak a poslední infrastruktura,
To je vlastně takový základ, ze kterého vycházíme a musím říct, že jsme tím determinováni. To, jaká ta infrastruktura je, takový bude i knowledge management, jak už jsem tady zmiňovala, IT architekturu, ale děláme samozřejmě také projekty, které nějakým způsobem mapují, co se v té firmě reálně doopravdy děje. Máme jeden nástroj, který je vlastně něco jako Facebook, to téměř totéž. A asi znáte možná i z, já nevím, z LinkedInu minimálně takové ty vizualizace sítě, jak třeba se řeší nějaký problém nebo jak jsou lidi propojeni. Mimochodem, kolegové mi říkali, že mobilní operátoři mají podobný nástroj, který vlastně měří nebo vizualizuje, kdo komu volá a že tam se vlastně určují podle toho takový ty opinion makersi, ty lidi, kterým se nejvíc volá, tam se z toho odvíjí představa, že to jsou ti lidé, kteří nějakým způsobem ovlivňují velké množství lidí, jsou nějak důležití v té společnosti a tím se potom nabízejí nějaké významnější služby. Takže je to docela mocný nástroj. My jsme zjistili zajímavou věc, že ta představa je, že kolega sedí v Praze, řeší problém a že tak nejspíš, asi by mu nejspíš odpověděl taky někdo z Prahy nebo možná z Brna. A dělali jsme vizualizaci nějakých dotazů, které poslali lidé z různých koutů světa právě na ten náš v úzovkách interní Facebook a ty odpovědi přišly z úplně obskurních teritorií, jako je Austrálie, kde bychom to vůbec nečekali. Mě by nenapadlo jako volat nebo psát do Austrálie samotnou a o nějakou pomoc, že jo, nejspíš bych hledala jako fyzicky nejblíž tu pomoc, takže to je třeba zajímavá mapa, nebo nám to nějakým způsobem dává třeba argumenty pro to, proč některé věci dělat, jak je děláme. Říkala jsem, že budu mluvit o tom, co se děje teď. Já si pamatuju ze školy knowledge management opravdu v tom knihovnicko-informatickém pohledu, že je to prostě nějaká tvorba databází, jejich optimalizace procesů, jak věci do těch databází tečou, jak z nich tečou ven a jak se to vztahuje k nějakému výkonu něčeho, ať už je to státní firma nebo soukromá, to je jedno. Dneska jsem narazila na to, nebo ne dneska, ale v současné době jsem narazila na to, že se k tomu přístupu v angličtině říká přístup a la katedrála, že máte tady to zlaté tele, jak bych řekla asi česky, tu databázi, nebo spíš ten konglomerát databází, tu síť, ve které jsou ty informace a vy učíte uživatele a nějaké školíte, aby se uměli do těch databází dostat. Učíte je, jak s tím zacházet a vlastně oni se přizpůsobují tomu, jak jsou vlastně strukturovaná ty data, jaká logika je v tom systému a podobně. To, k čemu směřuje knowledge management, alespoň celosvětově, je něco jako tržiště. To znamená, že tam není už ta centralizovanost kolem nějakého systému, ale je to síť, nebo nějaký prostě trh, kde si lidé také pomáhají vzájemně a kde se více jakoby objevuje nebo projevuje ten jejich naturel, jakým vlastně komunikují, nebo jakým se ptají, nebo jaký typ informací hledají. Divili byste se, možná je to profesionální deformace, ale hodněkrát se mi stalo, že co mě připadalo naprosto logický, že takhle ten člověk tam klikne, tak on hledal to někde úplně jinde, dělal něco úplně jiného a tohle vás věčně jakoby vytáčí samozřejmě jako odborníka. Si říkáte, takhle je to přece nejlíp, proč to dělají blbě. A to je právě to, že sledujete třeba, jak se říká, kudy chodí ty uživatelé, nebo jak to vlastně dělají oni. A ty systémy se snaží na to reagovat. Musím říct, že takhle tady od nějaké katedry, nebo tak se to strašně jednoduše říká, ale je to pekelně těžká věc. Je to podle mě jedno z nejtěžších, co vůbec jde, protože daleko jednodušší je samozřejmě konstruovat dokonalý systém, a pak do něj tak nějak pustit ty uživatele, než vlastně stavět něco, co je takhle živelné. Vzpomínám si na jednoho našeho profesora z Prahy,
který měl takovou průpovídku, že nám by ty systémy tak krásně fungovaly, kdyby do nich nelezli ti uživatelé. A to ještě mluvil o systémech, které byly jakž tak stavěné optimálně na nějakou představu knihovnicko-informatickou. Dnes už je to opravdu hodně, hodně náročná profese. Tady mám takovou vizualizaci toho, prostě ti lidé nejsou v té katedrále, jsou kolem, takže tam vlastně probíhá taky nějaká interakce. A co je důležité, nebo co je teďkon aspoň teda pro nás v PVC, nechci říct novinka, ale je to pro třeba knowledge management poměrně a IT poměrně náročný úkol, je jakoby rozšířit tu síť. Ty firmy žily v tom, že jsou svět sám pro sebe, že tam jsou ti lidé a všechny ty expertízy mají v domě. A najednou se daleko víc rozšiřují tomu, že mají nějaké expertní skupiny venku, že najednou komunikují s někým zvenku, že tam jsou třeba lidé, kteří v té firmě pracovali a odešli, jsou někde jinde, je docela dobré vědět, kde, co dělají, jak teď se třeba na to zpětně dívají. Jsou tam lidé, kteří, třeba studenti, je velká skupina studentů, se kterou komunikujeme přes Facebook, protože to jsou zase lidé, kteří nám říkají, jaké jsou očekávání, jaké jsou požadavky těch, kteří by případně chtěli pro nás pracovat. Takže ta skupina, kterou se vlastně zabýváme, je daleko širší a s tím souvisí řada věcí, které si umíte asi představit. Dostupnost, bezpečnost, jiný typ komunikace a tak dále. Tady jsem si vytáhla jeden citát z minulý týden z přednášky naší globální vedoucí nebo člověka, který má na starosti knowledge management globálně. Tady je to možná vidět. Už se jakoby vzdalujeme těm systémům a více díváme na to, jak lidé vlastně reálně fungují, jak komunikují, jak vytvářejí nějaké vztahy, jak fungují nějaké sítě. Až budu mluvit o těch trendech, tak vám ukážu, s čím třeba právě to vytváření vztahů a sítí funguje, jak je důležité vlastně tohle analyzovat. Tak, teď jsme právě u toho. Vybrala jsem 4. Samozřejmě těch globálních trendů je daleko více. Já jsem se dívala asi před čtvrt rokem na všechny takové ty globální trendy, které ovlivňují zejména biznis. A vždycky jsou to různé seznamy. Někdy jich tam 50, někdy jich 6, někdy 10, ale víceméně všechny takový ti největší dodavatele těch přehledů, představ o trendech, tak uvádějí tyhle 4 určitě, pak uvádějí další, ale ty jsem nevybrala, protože mi nepřišly relevantní tady pro tuhletu přednášku. První věc, big data, to byste měli znát ze svého oboru, co je big data, co si představíte pod pojmem big data. Slyšeli jste to v angličtině, použila jsem schválně ten původní výraz. Nic. Ani. Tak aspoň hádejte. Nemám tady žádnou odměnu, žádného čokoládového králíka, kterýho bych dala tomu, kdo se trefí nejblíž. Big data. Ano, tam se hlásí dobrovolník, výborně. Perfektně. Kdybyste nebyl dobrovolník, bych řekla, tak další 2 slajdy teď odpřednášíte, protože jste to řekl úplně přesně. Je to jeden z trendů, který se vyskytuje ve všech takových těch předpovědích, protože má daleko sáhlé důsledky. Už já jsem se na katedře u nás učila o tom, jaký je nárůst, já nevím, data, taková ta informační exploze, nebo jak se tomu říkalo. Nicméně nejenom, že je to stále aktuální, ale v současné době je to poměrně zajímavý trend nejenom z hlediska té kvantity sami o sobě. A to, na co vás chci upozornit, jsou hlavně ty tady oranžové nebo žluté informace. Co z toho vyplývá pro nás? Vyplývá z toho pro nás to, jeden kolega mimochodem spočítal, že kolik denně vyprodukuje svět jakoby dat,
by se to vytisklo na papíry a dalo se to nad sebe, jak daleko se dostaneme od země dál, a vypočítal, že ta čárečka mu teda šla ještě dál než za měsíc. Takže to je docela děsivá představa, jo. To je jako obrovský kvantum. Možná, že znáte takovýto video na YouTube, který ukazuje ty trendy v sociálních sítích, a tam je pak jeden z nich, zatímco se díváte na toto video, dalších 100 hodin videa bylo právě nahráno na YouTube. Takže ten přepočet je tady asi docela přesný, že za minutu 72 hodin. To je docela jako děsivá představa, když si člověk představí i kvalitu některých videí na YouTube. Ale hlavně pro nás jako odborníky je to ta první věc, to vyhledávání, data mining. Prostě dostat se k těm relevantním věcem nejenom včas, ale vůbec najít, vůbec rozpoznat, o čem jsou, protože jsou to nestrukturovaná data velice často. Ta strukturovaná, s tím se docela dobře ještě pracuje, ale to, co třeba jede přes nějaký diskuze na sociálních sítích a podobně, tak nejsou tak dobře strukturovaná data. Dokonce ani tam nejsou nějak dost dobře daná klíčová slova nebo nějaké záchytné body, podle kterých by se to dalo hledat. Dívala jsem se na jeden dokument, který mluví o tom, jakým způsobem se vlastně monitoruje internet z hlediska takových těch potenciálních teroristických útoků. A tam byla zajímavá věc, která je vlastně pravda pro nás i v normální praxi. Ani nemusíme chytat žádné zločince s vestama plnýma výbušnin. Že vlastně ty klíčové slova, oni se baví, já nevím, o borůvkách a přitom mluví o bombách, a to ještě jsem použila docela jednoduchý příměr, protože tam často ty klíčové slova byly úplně, že by to normálního člověka necvičeného vůbec nenapadlo, že o něčem takovém mluví. Pokud třeba firma chce analyzovat, co se o ní píše na sociálních sítích, tak taky nemusí vždycky jít o její jméno, může to být nějaká přezdívka, nebo to mohou být nějaké náznaky a podobně. Mimochodem zrovna analýza toho, co se píše o, je poměrně důležitá pro firmy. Pro nás ne, ale pro takové ty firmy, co prodávají nějaké zboží, módu, nevím, oblečení a tak dále, tak to důležité je. Takže nakonec v tom dokumentu o těch teroristech bylo to, že oni sice jsou schopní jako zesklízet obrovské množství e-mailové konverzace a mobilní konverzace a nevím jaké ještě, ale potom je ten cvičený člověk, který prostě rozumí arabsky nebo nevím jak, a ten to vlastně analyzuje. Takže je tam potřeba lidské práce analytické, ale úplně jiné, než bylo kdysi. Je tam vlastně potřeba nějakým způsobem rozpoznat nějaké ty vzorce chování nebo právě z nějaké komunikace rozpoznat, že se třeba ta teroristická síť, že to je vůbec síť, že ty lidi k sobě patří, že něco chystají a podobně z toho obrovského množství údajů. Tak to byl takový jeden příměr z něčeho, s čím ani já nepracuji, žádný teroristy nechytáme, ale moji kolegové třeba ukazovali, že velké, vlastně všechny firmy asi jsou samozřejmě firmy, které jsou na tom lépe, anebo ty, které na to mají přímo postavený svůj biznis, jako třeba Google a podobně, ale spousta firm v podstatě má k dispozici obrovské množství dat a neumí je využít. Protože a přesto, že ta data jsou třeba strukturovaná, tak vlastně neumí z nich vytěžit nějakou informaci, která by pro ně byla zajímavá. Třeba, že je nějaká zvláštní skupina lidí, která není spokojená s těmi jejich produkty, nebo že by si třeba koupili něco jiného a podobně, nebo že se tam děje nějaká, že tam nějaká tendence, když toho, tak tamto a podobně. Takže spočítali, že, a teď bych to nepopletla, zvýšili se využívání těch dat o 10%, to znamená, jestliže využijí dalších 10% dat, které do této doby někam zahazovali nebo jenom někde archivovali, tak se sníží náklady o 14%, což je docela jako velký číslo. Si představíte, že to může jít třeba o poměrně velké provozy. Takže big data určitě velký trend. Jo, ještě jsem zapomněla jednu věc, tam na tom předchozím slajdu, archivace,
To je mimochodem velký otazník. V současné době řešíme i to, jestli a vůbec některé věci archivovat, protože ta konverzace nebo prostě ty informace běží takovou rychlostí, že potom vlastně vyhledávání v tom větším a větším balíku přináší stále jakoby jinak posunutý výsledek, takže nevidíme tolik tu současnou situaci. Takže ta archivace třeba se řeší tak, bych uvedla příklad, že po nějaké době, že se nastaví, že po nějaké době ty věci prostě padají do archivu a nestane-li se s nimi nic, tak se prostě mažou, protože by jsme potom v tom stále větším balíku dat ty rešerše nebo ty výsledky toho hledání by nám prostě nedávaly to, co by bylo úplně, úplně relevantní a aktuální. Tak... Sociální sítě, už jsem o tom mluvila, tady jsem vytáhla úplně globální přehled, existuje o tom pravidelný report, tady ten je trošičku starší, ten je 3 měsíce starý, nicméně je tam trend v tom, jak a kolik vlastně máme uživatelů na sociálních sítích, což by zdánlivě mě nemuselo zajímat, ale zajímá mě to proto, že je to jednak vzorec nějakého chování, nějaké komunikace, nějakých návyků. Takže mě, když přijdou do firmy noví lidé, tak se chovají nějak nebo předpokládají nějaké funkcionality, čekají něco, chtějí něco, jsou zvyklí nějak hledat, jsou zvyklí nějak komunikovat a k tomu tam máte lidi, kteří mají tradiční návyky. Když jsem přemýšlela tady o té přednášce, tak jsem si uvědomila, že vlastně pracuje s velmi heterogenní skupinou lidí a vlastně nějakým způsobem musíte uspokojit všechny. Takže máme takové ty generace XYZ a podobně a každá z nich má nějaké své návyky. Takže my jsme třeba přišli s takovým řešením, které nám připadalo intuitivně nejlepší a třeba ti starší kolegové se z toho zděsili a vůbec nebyli schopni to ovládat. Takže Je to docela velký problém, jak jsem říkala, o té diverzitě těch zdrojů, diverzitě těch oblastí, kterými se vlastně zabýváme, tak ještě navíc. Je to diverzita v nějakých generacích a taky samozřejmě kulturách. Teďkon, jak jsme ve firmě, no teďko ne, ale prostě asi před rokem jsme implementovali ten náš interní Facebook, tak bylo strašně legrační vidět, jak se různé země, protože to bylo globální, takže to šlo na celou firmu všude, jak se různé země k tomu připojují, jo, že byly takové ty tradiční grafomani, jako jsou USA, Anglie a Austrálie, tak ti tam byli nejvíc aktivní, zatímco Češi byli takový jako nejvíc negativní a zdrženliví a váhali, než tam něco napíšou a váhali s každým slovem a tak dále. Bylo strašně zajímavý vidět, že i ve firmě, která je vlastně firma a dalo by se říct, že tam jakž takž ti lidé jsou podobní si nebo já nevím, prostě minimálně jsou nějakým způsobem stejně vedení, tak stejně ta kultura toho, jak jsou ti lidé zvyklí komunikovat jinde, je strašně silná. Takže a byly třeba země, které hrozně překvapily, které právě na tohle třeba čekali jako na super novinku a zatímco pro nás to přišlo asi nějaký další Facebook a vlastně nuda, tak jako byly země, které to přijali jako super prostě věc a najednou prostě na tom našem interním Facebooku jedou prostě skoro všechny aktivity, které mají. Takže docela zajímavá, zajímavý kulturní rozdíl. Elektronický obchod a PR jsem tady dala proto, někde to možná i mám napsané, že vlastně ty strategie už nejsou oddělené. Není nějaká strategie na sociální sítě a strategie na IT a strategie na tamto. Že vlastně je nějaká komplexní komunikační strategie, která říká, že tahle část nebo tenhle styl chování se bude prosazovat přes elektronická média. Já tam mám nějaká čísla, z níž bych vás ráda upozornila vlastně na ten poslední bullet point. Ten je docela zajímavý, protože není zajímavý totiž jenom pro marketing, je vlastně zajímavý i pro nás, že
Když si představíte rozdíl mezi tradičním způsobem inzerce, a tím si můžete představit i třeba letáček, nebo že prostě pošlete nějakou informaci, někde vylepíte, nemusí to nutně být jako reklama, má daleko nižší dopad, má daleko nižší důvěru u lidí, než to, když vlastně začne o té věci mluvit nějaký váš známý nebo kontakt. Já nerada používám to přítel, protože ne všichni lidé, co jsou přátelé na sociálních sítích, jsou doopravdičtí přátelé, to asi víte, ale stačí, že se o tom mluví. A mimochodem tohle je právě ta věc, která je takovým tím zlatým grálem, říkám to správně, pro firmy, které prodávají něco, nebo ovlivňují, nebo jsou prostě nějakým způsobem potřebují ty koncové uživatele nebo zákazníky. Protože tam se snaží dosáhnout toho, aby to sdělení, které vypustí do světa, nešlo přímo od nich, ale šlo od lidí známých, někoho dalšího. A tam se právě měří ten dopad, že tam je těch 78%, že já dám na to, když to zjednoduším úplně, když mi někdo řekne, hele, tohle je zajímavé, to je hezký tričko, to jsem si koupila taky, nebo já si ho budu taky koupit, nebo tady to se mi líbí, tak je daleko na mě má větší dopad, než když to jenom vidím jako nějakou banerovou reklamu a tak dále. A to se mimochodem také dá změřit, jakým způsobem ta komunikace vlastně postupuje, jak ta vaše zpráva zasáhla nebo nezasáhla sociální síť. Naštěstí sociální sítě žijou svým vlastním životem, takže to, co jednou fungovalo, když se znovu opakuje, tak to zase nefunguje, takže se musí hledat jiné metody. Ví někdo, co je zkrátka ROI? ROI? Perfektní. Return on investment, návratnost investic. To je vlastně o tom, a to je taková jako mantra marketingu nebo vůbec komunikace na sociálních sítích nebo vůbec v elektronickém digitálním prostředí jako takovém, že tam se dlouhou dobu vlastně kalkulovalo s tím, že je to dobré dělat. Minimálně proto, že to dělali ostatní. Nebo to někomu náhodou vyšlo. Teď se nevědělo, proč mu to vyšlo. Vlastně, kdyby někdo náhodou přišel na to, jak dokonale ovládnout reakci konzumentů na sociální síti, tak asi dostane Nobelovku. Naštěstí to zatím nikomu nepodařilo. Ale to měření toho, že do toho vložím nějaké peníze nebo nějakou investici, to nemusí být nutně cash, peníze na stole, ale jsou to samozřejmě nějaká lidská práce nebo nějaké know-how, tak vlastně v současné době už existují poměrně slušné a spolehlivé metody, které vám pomohou jakoby změřit dopad toho, co děláte na sociálních sítích. A právě u reklamy jsou, myslím, tyhle ty věci nejpropracovanější. Pracují třeba právě s tím, co jsem říkala, co mě zaujalo nebo zajímá, a to je třeba to, jakým způsobem ta zpráva, jaký dopad má ta zpráva, jaký má šíření na sociální síti jako takové. Zmiňovala jsem tady už příklad s mobilním telefonem. Tenhle ten obrázek mě docela zaujal, protože vyvrací takovou jako představu, že když se teda budu dívat na televizi, tak mi to stačí, nebo se budu dívat na počítači, třeba na přenos z televize. A přitom tady je vidět, že to je, myslím, z olympijských her. Průměrný čas strávený sledováním během jednoho dne olympijských her. A tady je vidět, když se někdo díval jenom na televizi, kolik tam strávil doby a když kombinoval ještě další zařízení. Vzpomínám si na jednu teorii komunikaci nebo v médiích, která říkala, že každé z těch médií má určitou kulturní danost, že jakoby vytváří nějaký rituál, že k televizi přijdu, tam si sednu a teď jako čekám tu zábavu, nejsem aktivní. Tu spíš já jsem aktivní, protože něco hledám.
Upřímně řečeno, není to tak úplně přesné, protože i na internetu se třeba ukazuje, že jsou různé módy, že někdy se spíš já čekám, čím mě teda pobaví a někdy já musím být aktivní, takže to tak úplně není pravda. A tady to ještě vlastně to doplňuje o další trend a to je, že se jakoby sčítají nebo načítá ta doba, kterou s těmi médii strávím, že to není, možná jste zaregistrovali takové ty už historické debaty o tom, že když, a to si pamatuju, že jsem četla takovou knížku, která ukazovala ty paralely, že vlastně i zavedení internetu a s tím související negativní reakce jsou úplně stejné bledě modrém jako ty, které byly předtím. Například, když se objevila televize, tak se říkalo, že lidi přestanou chodit do kina, když se objevilo kino, tak se říkalo, že lidi přestanou chodit do divadla a tak dále. Tohle je, myslím, docela výmluvný argument, že to tak úplně být nemusí. Nicméně, co z toho vyplývá, je to, že jo, mimochodem, která činnost si myslíte, že se nejvíc dělá na mobilním telefonu? SMSky? Něco jiného? Prosím? Pán ví. Pán je znalej, ano. Jmenuje se to telefon pořád. Pořád se to jmenuje telefon, jo. Ale telefonování zdaleka není tou nejčastější činností, která se s mobilním telefonem dělá, ale je to právě zábava. Je to jednak posílání zpráv většinou přes Facebook, což je zajímavé, a právě hraní her je úplně nejčastější činností, kterou lidé vidí v průměru samozřejmě na mobilním telefonu. Takže to z toho vyplývá řada věcí. Jedna z nich je ta, že mobilní telefony a vůbec přístup k informacím přes mobilní telefon začíná silně dominovat. Možná jste si všimli, že nová verze Windows už připomíná ovládání přes dotykovou obrazovku, jenom připomíná, tam se s tím přímo kalkuluje a tak dále. Takže začíná se vlastně ten přístup k informacím hodně přesouvat na mobily a tam se s tím samozřejmě musí nějakým způsobem pracovat. Když už nic jiného, optimalizovat to, co už máme do podoby, která je přátelská k mobilům, ne-li něco horšího, to znamená. A tady bych možná měla asi udělat takovou odbočku teoretickou. Vždycky si vzpomenu na Lva Manoviče, který ve svých pracích mluvil o jazyku nových médií. A já to třeba vidím v praxi, protože si vzpomínám docela ještě na doby, kdy začínaly takový ty první webovské stránky, že firmy, které si vytvořily svoji první webovskou stránku s velkou slávou, tak to nebylo nic jiného, než jejich normální leták, který předtím, nebo katalog, který předtím měli, který prostě plácli na internet. A přesně to se v bledě modrým děje dneska, že vlastně ty tradiční kanály jsem třeba zvyklá posílat newsletter e-mailem, nebo posíláme v PDF-ku nějaká sdělení, nebo máme prostě nějaké stanovisko k něčemu. A je to vždycky taková docela jako hutný text, dlouhý, takový jako mile rozvláčný, ale prostě ten sedí na určitý typ kanálu komunikačního. Když si představíte, že tohle máte nějakým způsobem pustit do naší skupiny na LinkedInu, nebo to pustit na Facebook, nebo na Twitter. Mimochodem jedna moje kolegyně, filozofka, vymyslela takový projekt, že její studenti budou psát nějaké zásadní filozofická sdělení do těch 140 znaků a testovali, jestli jsou schopní v těch 140 znacích vyjádřit podstatu třeba toho, co říká Nietzsche v té knize. Jo, to byl takový test. Tvrdila, že to jde, no tak jí to šlo a studenti z toho byli trošku fialoví. Ale je to tak, jo. Představte si, že ten tradiční způsob marketingu, že má představu, že to bude tak na tu jednu stránku, tam budou ty tři fotky, najednou řeknete ne, to bude prostě 140 znaků a v tom musí být to sdělení. Ten klient musí hned vědět, co mu tam píšete. Že to vlastně mění způsob komunikace a
Takže to je vlastně docela výrazný, a to je ten jazyk nových médií. Jiným způsobem se vlastně mluví. Stejná informace, od který čekáme stejný dopad, má být stejně správně. To zase jako další problém, že když je to něco složitého, tak to nemůžete zjednodušit tak, že si naběhnete a potom vás budou žalovat. Mobilní inteligence pokračujem. Další, to není překlep, co je bio? Bio. Perfektní, tady se někdo učil, tady se někdo připravoval, to mám radost. Bring your own device, bring your own mobile, bring your own laptop. To je trend, který pokračuje. Spočívá v tom, že firmy nevybavují zaměstnance svým vybavením všichni stejně. Teď se někdo, já jsem nastoupila do firmy, jak jsem se zděsila, že jsem dostala úplně jiný notebook, byl těžší, hnusnější mi připadal než ten můj, co jsem měla doma. Jsem z toho byla nešťastná. Mám třeba dva mobily, že jo, mám iPhone a mám BlackBerry, protože prostě dostáváme BlackBerry. Teď zase vždycky na tom BlackBerry, když si vzpomenu, tuhle jsem si udělala hroznou ostudu, protože mi kolegyně takhle strčila i BlackBerry, říká, přečti si to, já jsem takhle jezdila po tom displeji, ono nic, že jo, to není dotykový displej. Takže prostě tohle je trend, který říká, ty lidi jsou stejně vybavený líp, než bychom je vybavili my. A oni s tím umí dělat a ta diverzita je samozřejmě potom docela drsným dopadem v té firmě, protože musíte potom umět s těmi zařízeními všemi komunikovat stejně a musí vždycky stejně fungovat a tak dále. Takže to docela mění jakoby, to, jakým způsobem pracuje potom IT. A co jsem si všimla, je, že to má dopad na kulturu firmy, to je z jednoho výzkumu, docela zajímavý, že tím, že ti lidi, já jsem to vlastně zaregistrovala taky, že jsme tam s kolegou zjistili, že oba máme iPhony a že ve firmě máme Wi-Fi a že bychom se na ní mohli připojit s tím iPhonem, tak, což ale není jako naše firmní zařízení, to je soukromí, takže jsme jako vymýšleli, jak to udělat, tak on na něco přišel, já na něco přišla, dali jsme to dohromady a oba jsme si ty iPhony správně nastavili. A to je přesně to, co z toho výzkumu leze, že si vlastně ti lidé víc jakoby vzájemně pomáhají a tím se vlastně taky jakoby znetworkují. Možná to zní divně, ale v těch velkých firmách je to opravdu téma, jakým způsobem vlastně lidi spolu interagují. Mimo jiné, minulý týden jsem byla na webcastu taky vlastně kvůli téhle přednášce, abych se vybavila na případné dotazy kolem mobilních telefonů nebo mobilní komunikace. Tam byly takový ty současné trendy v mobilní komunikaci, čísla, všechno možné. Na konci, jak jsem slíbila, vám ukážu základní a podle mě nejdůležitější zdroje. Mimo jiné to znamená, že když máte nějakou aplikaci nebo nějaký proces, kterým se něco děje, že ty lidé něco nějak dělají, tak to musíte umět a musíte být schopni to otestovat na mnoha různých platformách, mnoha různých zařízeních. Jsem se kdysi živila webdesignem, tak mám pocit, že to je celkem normální. Ale ono už to přestává být normální, když máte ty zařízení ještě jakoby jiného typu, že máte tablety a mobily a notebooky a pak takový ty hybridní notebooky a podobně. Tak, tady jsem vybrala taková, možná na závěr, takový shrnutí, jaké jsou teda konkrétní trendy nebo konkrétní zjištění z knowledge managementu. Co dělají velké firmy? Vybrala jsem to z různých materiálů a ze svý zkušenosti. Vybrala jsem to, o čem něco vím. Co se uplatňuje nebo co funguje a jak se co dělá. Takže první, co je, že knowledge management nebo řízení znalostí musí vždycky chytře najít ty procesy, ve kterých se dějou ty věci, které nás zajímají. To znamená, jakmile se dělá nějaká práce, tak to znamená, že na začátku se dějí nějaké věci, třeba se píše nabídka, pak se někam posílá, pak se něco stane, pak se začne dělat ta práce a tak dále a tak dále. Takže tam nějaký proces. A vy místo toho, abyste vytvářeli svůj vlastní, tak se navážete na ty procesy, které jsou a
tam dáte nějaký checkpointy nebo tam dáte prostě nějaký momenty a teď to vložíš tady do té databáze a teď tady odklikneš a teď tady schválíš. Jinak to nefunguje. Tohle je jedno, myslím, že z 10 nebo 8 takových úplně základních zjištění, kdy APQC, to je jedna z těch firm, kterou budu uvádět jako zdroj, zjišťovala v, já nevím, asi 40 největších světových firmách, co funguje a co naopak nefunguje. Jako kdy ten knowledge management selhává, kdy ne, tak tohle byla jedna z věcí, kdy to funguje. Vždycky ty firmy mají nějaká globální úložiště. Cesta do pekel je mít prostě nějaké vlastní řešení. Mimochodem to máme, taková rezidua stále ještě ve firmě, protože tam vždycky se vytvořilo nějaké lokální řešení a pak se ukázalo, že v 10 dalších zemích mají něco podobného a nikdy to není úplně stejné. Teď jsem zrovna přišla na to, že máme v regionu asi 10 různých map, takových jako těch znalostních zdrojů nebo jakých těch základen. Ani jedna není úplně dokonalá, hlavně, že jich máme 10. Takže jakoby to je ten problém. Musí to být prostě na jednom místě. Ale zároveň možná to tam někdy, jo, mám to tady, nejde o databáze jenom, tam se jakoby předpokládá, že ty už jsou teda nějak optimalizované, ale zároveň, a není to jenom o těch procesech, že teda řeknu lidem, tak teď, když děláš tohle, tak uděláš zároveň tohle a tady dáš tohle a tady pozdílíš tamto, tady nám řekneš tohle, tady odklikneš tohle, tohle sem uložíš a tak dál, ale zároveň je to stále víc jakoby v kombinaci s nějakým, bych řekla, lidským přístupem, s nějakými prostě akcemi, který posilují to, aby to vůbec fungovalo. No, upřímně řečeno, možná taková jako starší představa je ta, že ty procesy všechno zachrání. Nastavím proces a to bude fungovat, to je dokonalý. Jenže ty procesy nezachrání všechno a teď se ukazuje, že vlastně strašně důležitý je to naladění těch lidí a jejich motivace a tak dále. Mimochodem, teď se objevují ve světě taková zjištění z různých výzkumů, které se týkají lidské motivace. A s velkou slávou se ukázalo, že taková ta motivace, kterými česky říkáme cukr a bič, že těm lidem dáte jim nějaký peněžní odměny, a zároveň, když něco nesplnějí, tak se něco stane, tak je nějaká ty výhruška. Což takhle v podstatě je nastavená řada firem, že má prostě to odměňování zaměstnanců nebo to hodnocení výkonu postavené v podstatě na tomhle principu, se ukazuje, že tenhle způsob motivace funguje jenom v případě, že děláte manuální takovou práci nějakou přiblblou, kde nepotřebujete moc používat mozek. To funguje. Když máte kopat příkop, tak cukr a bič funguje dobře jako motivační faktor. Když máte vymyslet nové řešení, tak to naopak brzdí. Takže ty výzkumy ukazují, že tam to dělali na několika různých skupinách a několik různých těch výzkumů vyšlo. Že třeba vzali dvě skupiny a jedním řekli, že dostanou 10 000 dolarů, když tady vymyslej něco a byla to nějaká kravina, měli postavit ze špaget nějakou věž a co nejvyšší. A pak to dali druhým a řekli, tady si hrajte ze špagetama a udělejte nějakou věž a co nejvyšší. A ty, co neměli tu odměnu peněžní, tak tu věž postavili lepší. A takhle to opakovali, že jo, několik různých takhle dělaných pokusů, takže ty motivační věci jsou strašně složitá věc. Proto pořád mluvím o tom, že ty lidi mají nějaký to lidský vyžití a podobně, protože to je podle mě důležitý než nějaký strašení. To, co jsem vlastně říkala už, nejenom teda na jednu stranu, že se nějaké věci musí optimalizovat, ale i když třeba ten systém pustíte do světa, tak vlastně jsou tam třeba nějaké lokální problémy. Typu třeba se nám teď stalo, že v jedné aplikaci, která je globální, prostě jedna ze zemí, a to zrovna bohužel USA, má takové zákony, že vlastně nemůže určitý typ informací takovým způsobem sdílet, takže je tam výjimka pro Spojené státy. Takže to se děje, zmiňuji tam tu generaci XYZ. To jsou generace, které jsou dané plus minus rokem narození. A liší se v tom, že vlastně každá má trochu jiný vztah k elektronické kultuře. X-ko je nějak do 77. roku a Z-ko je generace, která
teď vlastně vstupuje na vysoké školy, takže to je taková ta nejmladší generace a tam se studujou, jsou o tom velké rozsáhlé studie, jaké jsou třeba rozdíly v těch komunikačních módech. To je to, mírná lokalizace, jsem zase napsala svými slovy, ano, mírná lokalizace, nemůže se to lokalizovat úplně, protože by se nám vlastně rozpadl ten systém, ale prostě nějaký respekt, ano. Tohle už jsem zmiňovala, vybrala jsem ty příklady těch názvů, prostě lidé, který použijete na to, abyste vůbec nějaké změny dosáhli. Nejde to dělat z centra. Jo, tohle to je věc, kterou jsem začala já dělat nějak tak intuitivně a pak jsem zjistila, že je to vlastně trend ve světě, že se nedělají školení typu, že já teď přijdu jako knowledge manager a teď vám tady řeknu, jak budete tady s tou databází pracovat. Ale v podstatě jste součástí nějakých jiných jakoby vzdělávacích záležitostí, že tam vplujete s nějakou svojí informací, která je pro ty lidi zajímavá. Třeba se u nás školí hodně takové ty selling skills, tím teda nemyslím jako prodej hrnců a tak, ale prostě tak jako jak vlastně jako třeba vyjednávat a podobně. A tam jsme třeba dávali nabídku nějakých konkrétních témat, které my jsme třeba měli v těch našich lunch and learn aktivitách, kde byly prostě reální projekty, aby ty lidi pracovali s něčím, co není třeba úplně vymyšlené. Tohle to jsem říkala, vlastně i to, že někdo něco dělá, sdílí informace nebo se nějak podílí na nějakých našich projektech, se musí nějak odrážet v nějakém ohodnocení, v nějakém ocenění. Zní to možná jako banalita, je to strašně důležitá věc. To, že to se vlastně pořád jakoby investice do toho, že někomu něco pomůžu udělat, tak se chápe jako něco navíc a mělo by se to taky tak ocenit. Tohle to je mimochodem zjištění nejenom moje, ale i ze světa. Všestranná pomoc. To už není o tom, že ty lidi čekáme, až přijdou, ale my se snažíme, jak jsem tady říkala, koukat, kudyma chodí ty lidi, jo? Nebo koukat, co dělají. A třeba docela dost tam vlastně z předchozí praxe, dost slušnou praxi v tom, že jsem musela absolvovat velkou řadu různých rozhovorů. Dělala jsem třeba polostrukturovaný rozhovory, dělali jsme výzkumy, takže třeba s lidmi si promluvím o tom, jak nějakou problematiku řeší a podle toho třeba poznám, jaká je optimální jejich cesta k nějakému cíli. Když přijdou s nějakým problémem, tak mě řeknu, tady tenhle systém vem, ale jako ptám se nejdřív třeba, co vlastně chtějí nebo jak pracují. Vím, že se někdy třeba těch daňařů, když jsme počítali ty kliky, tak jsem skutečně jako se ptala, tak mi teď ukaž, jak zpracováváte tenhle konkrétní dotaz. Divili byste se, když se zeptáte normálního uživatele, tady si to snad v tomhle v téhle skupině můžu dovolit říct, jako normální uživatel je někdo jiný než my jsme profesionálové. Když se zeptáte normálního uživatele, tak mi teda řekni, jak vlastně zpracováváte tyhle rešerše. Tam se dějou, když třeba daňaři dávají nějakou radu klientovi, tak si musí samozřejmě projít nějaké judikát, nějakou legislativu a tak dále, prostě projít si všechno možné a teď z toho zesumírovat, co teda vlastně je ta správná odpověď. No a když vám to řekne takhle někdo od stolu, tak vám řekne nějakou cestu. A pak když se díváte, jak to reálně dělá, tak to dělá úplně jinak. Takže ten uživatel většinou zapomene na to, že ještě udělal tři další věci, když vám to říká. Takže je lepší opravdu někdy dělat ty testy přímo na živých, říkám, na živých lidech a nespoléhat jenom na to, že vám někdo něco řekne. Kvalita ne, kvantita, to už jsem říkala, big data, prostě není čas číst tisíce záznamů a podobně. Přístup One Stop Shop, to je vlastně přístup, co jsem tady říkala, s tou představou extrémní. Já chci mít jedno vyhledávací okno a to mi odpoví na všechno. Ještě nejlépe jeden kolega si ještě představoval, že vlastně ten systém pozná, co on chce, takže podle toho mu to vyfiltruje. To už mě úplně dohnal, ne ke smíchu, ale bohužel k slzám. Není to homogenní služba, která by řekla, všichni jste stejní. Mluvila jsem tady o těch generacích, ale je tam i rozdíl podle třeba
říkáme seniorita, což zní divně v češtině, ale je to třeba o tom, že někdo, když je v té firmě nový, tak má jiný přehled o té firmě, jiné věci potřebuje, k jiným věcem je otevřený, než někdo, kdo je tam 15 let, takových lidí je mimochodem u nás docela hodně. Takže tam třeba je taky rozdíl v tom, jak s nimi pracovat, nebo jaký postupy vlastně používají. Taky jsem si všimla toho, že pro někoho je něco úplně automatické, vyšvihne to, někdo s tím bojuje, ani ho nenapadne, že to je problém. Tohle jsem říkala, umístění zdrojů tam, kde se lidé pohybují, to je přístup, ta antikatedrála, to tržiště. Je to i o tom, že když jako potřebujeme komunikovat nějakou věc, tak skutečně koukáme, kde se ti lidé pohybují, nejenom v tom fyzickém prostoru, to znamená, že bychom řekli, aha, chodí kolem téhle nástěnky, nebo nám chodí kolem jednoho LCDčka, tak tam většině propagují své věci. Ale je to samozřejmě i virtuálně, jako kudy má tedy chodí třeba do toho systému, co otvírají, jak otvírají, kam koukají a podobně. A není to teda jenom o optimalizaci webovské stránky jako takové, ale vůbec toho, jak celkově nastavit to prostředí. No, tohle je docela, nevím, jestli úplně to budete vnímat, ale je to o tom, že ta IT infrastruktura je nějak daná a je poměrně těžké je v té firmě změnit. Takže teď se vlastně hodně mluví o tom, že to IT se přizpůsobuje, nebo ta infrastruktura se přizpůsobuje tomu, jak reálně vlastně ti lidé fungují, vypadají a co mají a co nemají rádi a podobně. Takže to od výběru, já nevím, softwaru přes, jak jsem tady měla to bio, bring your own a podobně. Tohle jsem už zmiňovala u té katedrály a tržiště. Vlastně ty firmy už nejsou svět sám pro sebe, rozšiřují se i ty komunikační vazby mimo hranici firmy na nějaké další skupiny expertů, klientů. Samozřejmě ty tam byly vždycky, ale jsou tam třeba nově alumni, jsou tam potenciální zájemci o zaměstnání a tak dále. To, podle čeho já jsem třeba měřená, podle čeho se vždycky měří výkon, jestli to řízení znalostí funguje nebo ne, nikdo vás nepochválí za hezky optimalizovanou databázi. To se můžete pochválit leda tak sami. Vy jediní nakonec víte, že ta databáze je dobře optimalizovaná, že je dobře vytvořená a tak dále, že ten search engine je fakt skvělej, ale za to vás nikdo neocení. Vtip je v tom, že v biznisu vás ocení za to, že ta firma dosáhla nějakého cíle a to se hrozně blbě měří. Se to z začátku většinou měří tím, kolik čeho. Tak bylo tam tolik materiálu, tolik lidí hledalo, tolik hodin, jo, takže se pozná, že teda, když tam chodí ty lidi, že to asi je dobrý, když tam chodí a hledají. Pak koukáte třeba, co hledají, jak hledají a ještě optimalizujete ten search engine a tak dále. Ale třeba můžeme měřit i výstupy z hlediska toho, že jsme zkrátili čas nějaké přípravy, třeba nabídky, anebo že ty nabídky byly vítězné, když vezmete nějaký třeba blok nabídek a řeknete tady, my jsme jako výrazně pomohli, tak tyhle nabídky byly třeba kvalitnější. Je to velmi ošemetné, nicméně je to, pod čím se neustále nacházíme. Tady jsou ty zmíněné zdroje, možná bych zdůraznila. APQC je určitě asi největší, nejznámější světový zdroj pro knowledge management, obsahuje různé benchmarky, srovnání. To je hodně dobré, protože tam vlastně máte ty nejlepší firmy v oboru, které teda mají knowledge management a dělají ho dobře, jejich výsledky a jako co jak dělají, jsou tam třeba konkrétní teda příklady toho, jak se co dělá, jsou tam samozřejmě různé studie, jsou tam metodiky a pořádají také ty webináře, tam jsou pravidelné, které jsou na určitá témata, takže kdybyste se potom měli stát knowledge manažery, tak si vzpomeňte na APQC. Gartner, určitě důležitá firma, která produkuje nejenom v této oblasti důležité studie a taky nějaké predikce trendů, je hodně dobrá na právě ty různé trendové věci a taky dělá webináře, taky doporučuji, hodně zajímavé, hodně konkrétní.
hodně konkrétní. IDC asi znáte, klasika. Potom na, třeba na LinkedInu, ale i jinde, funguje Gurti Knowledge Management Community, což je jedna z takových největších profesních komunit, kde běží různá diskuzní vlákna, když právě třeba byste potřebovali vědět, co se v knowledge managementu vlastně teď řeší, jaké jsou ty problémy, nebo chcete vědět, co dělají ostatní, tak tohle je určitě dobrá komunita, kam jít. Na Twitteru, to já jsem to vzala podle sebe, jaký beru zdroje, tak tam sleduju konkrétní osobnosti. Potom bych vám doporučila tady jeden z blogů, samozřejmě z jejich hafo více, The Knowledge Core. Existuje Make Award, cena, která je za nejlepší, pro firmy za nejlepší knowledge management. PwC ji taky párkrát vyhrálo, ale třeba tam právě ty srovnání a ty věci jsou zajímavé. Wall Street Network pořádá taky webináře a potom ještě tady to je akademický časopis, najdete ho například přes Emerald, Journal of Knowledge Management a mnohé další, ale tenhle je asi nejlepší, bych řekla. A potom existují weby jako Know Network a KM World, kde najdete řadu dalších informací. Když si chytře zapnete nějaký alert, který vám to bude sklízet, tak budete v obraze. To je z mé strany vše. Tohle poslední jsem připravovala prezentaci pro naše vedení, a protože tu máte 10 minut slávy a musíte říct hrozně moc, tak jsem furt zkracovala ten text, až jsem se naštvala, celý ten text jsem vrazila do online tech cloud generátoru a tohle z toho vypadlo. Takže to je obraz toho, co děláme, čím se zabýváme a o čem je knowledge management.